Podivné příběhy. Viděl jsem posla z nebes. Historické postavy. Že by stopa vedla k husickému králi. Události, nad nimiž se dodnes vznášejí otazníky. V jeho blízkosti si nikdo nebyl jistý životem. Byl prý spolčený se samotným ďáblem. Kdo stojí za nejzáhadnějším rukopisem světa? Nové premiérové díly seriálu Otazníky českých dějin. V neděli večer na CS History.